Mlčenlivost. Co je asi další obrovskou výhodou, kterou daňoví poradci mají, a to je mlčenlivost. Ta mlčenlivost je přímo z zákona, to znamená je zákona, je rozdíl, jestli máte mlčenlivost nějakou napsanou ve smlouvě, třeba s klientem, tam potom samozřejmě ji musíte dodržovat také, ale tady ta zákona má výhodu v tom, představme si, že budete řešit něco s klientem, on se ocitne v nějakém trestním řízení, vy budete osloveni třeba policií, abyste vydali nějaké primární účetní doklady, a jak se zachováte jako daňový poradce. Jako účetní ty doklady prostě odevzdáte té policii a na výzvu a prostě budete v pohodě, mlčenlivost jste neporušili, protože vám to prostě nařídilo orgán činný v trestním řízení. Co se týká u daňového poradce, tak vy takhle jednoduše ty doklady nevydáte. A to ne z toho důvodu, že byste nechtěli. I kdybyste chtěli, vy vlastně musíte se dostavit na tu výzvu, musíte na to reagovat od té policie, jo, to určitě nemůžete mlčenlivost chápat tak, jakože já se s nima nebavím, mám mlčenlivost. Funguje to tak, že vy vlastně se tam třeba dostavíte, podáváte nějaké vysvětlení a namítnete tu mlčenlivost. Řeknete, no já bych vám to teoreticky mohl dát, ale já jsem vázan profesní mlčenlivostí ze zákona, nemůžu. V tu chvíli oni samozřejmě můžou třeba soudním příkazem a třeba k domovní prohlídce nebo podobně, můžou samozřejmě se k těm dokladům dostat, avšak už tedy vy jste splnili svoji povinnost mlčenlivosti, nevydali jste, je to vlastně důležité si tohle uvědomovat, nejsem si úplně 100% jistý, že všichni to tak dobře chápou. A mlčenlivost je velice důležitá i z toho důvodu, že jakákoliv jiné provinění může zase vést k disciplinárnímu řízení. Já vím, že už jsem tady říkal asi 10krát, ale na konci si řekneme, jaké můžou být ty důsledky, jak probíhá nějaké disciplinární řízení v rámci komory. Každopádně ve chvíli, kdy porušíte tu mlčenlivost, tak vlastně vy jste porušili ten komorový zákon a určitě za to bude nějaká sankce.